den. Tak já vás vítám na našem 5. terapeutickém sezení. Jehož úkolem bude zjistit, kde a jak vznikla vaše závislost. Tak třeba ty, Vladimíre, kde vznikl tvůj problém? Se mnou to začalo asi už v pubertě. Bylo mi asi 15, když otec přišel o práci. A každý večer začal s pletením. Ha, pletení, vidíte? Pánové, pořád to říkám. To je svinstvo, ano? Sedni si, Romane, sedni si. No, Romane, sedni si. Tak, pokračuj. A v té době jsem už začal s háčkováním. A brzo potom jsem přešel na pletení. Tak, vidíte to? Pánové, poslouchejte. A pak, že není háčkování nebezpečné. Slyšíte to? On se pořád říká, legalizujte háčkování, že? No, nebojte se ničeho a potom z toho začne vznikat závislost na pletení, pánové. No, promiň, pokračuj, Vladimír. Já jsem jel jenom v jednoduchých, hladkých vzorech, ale potom jsem přešel na oboustranné vzory. Copánkové bordury, ažurové bordury. A pak se v tom byl až po uši. No tak, Vladimíre, poklidni se. Jsi silný chlape. Tak co? Má někdo podobné zkušenosti jako tady Vladimír, co třeba ty, Alberte? Já jsem s pletením začal vlastně hned po svatbě, když jsme si vzali hypotéku. Nejdřív vždycky po práci jsem třeba šel do klubu a tam jsem upletl 1 nebo 2 ponožky. No, ale přišel exekutor, zabavil mi všechnu vlnu a jsem silnější než vlna. Na Vladimírově a Albertově v případě můžeme vidět, jak častou indikací, že k pletení může být stres. To keci, ty vole! Co tady melete? Já štrikuju, protože to mám rád, kurva, rozumíš? Já neznám lepší pocit, než nahodit první oko, pak udělat hladce, obratce a pak už to jede a prostě se chci uštrikovat k smrti, rozumíš? Počkej, Romane, víš, ale my tady taky s tím chceme přestat, víš? Ano, mluvíš jak buzna. No, ty mluvíš jako homosexuál. Pane! Nechte toho, protože já to nevydržím. Okamžitě! Pánové! Musíte být silnější než vlna! Silnější než vlna! Jsem silnější než vlna, podívejte se na mě, ano? Jsem silnější než vlna, jsem silnější... Moment. Ano, Marie? Ne, máme terapeutické sezení. Aha. Co se stalo? Josefe. Marie, manželka, se zapletla s jiným. Silnější než vlna. Já jsem taky silnější než vlna. Silnější než vlna. Pánové,